Já to tady musím jakoby najít vůbec celkově. Ale přátelé, je to bonbonek pro jako vůbec celkově jakoby lidi, který jako se trochu vyznají v kriminální ctví. Vydržte mi, já tady dám do historie, protože samozřejmě vůbec celkově historii mám tady, ale samozřejmě musím to najít, což samozřejmě vůbec celkově jako nebude to těžší, ale samozřejmě vůbec celkově to najdu. Doufám. A už to, přátelé, mám. Přátelé, už to mám. Já si myslím, že bylo lepší to možná to radši stáhnout, protože ono by to možná ten zvuk stál za hovno, tak vydržte, tak já to rovnou stáhnu. Já ty levnou stáhnu tady. Já si myslím, přátelé, že to je něco, co tady ještě nebylo. Co tady ještě nebylo a myslím si, že to bude i pro vás velmi zajímavé. Já se to pokusím překládat ti. Jo, takže pokud prosím vás máte chvilku, máte čas, tak jestli byste byli tak hodní a pozdravili třeba Patreon. Jelikož prosím vás, tato pasáž půjde na Patreon, protože mám Patreonáky rád a nejenom vy, ale i oni mě živí. Takže pokud máte chuť a čas, přátelé, tak jako mě pozdravte, nebo i sami sebe, pokud máte Patreon, oni respektive vy vám velice rádi poděkují. A pokud jste vy hodně sebestřednej a chcete sám sebe pozdravit, tak doporučuji si ještě před to dát zrcadlo. Přátelé, pojďme komentovat první věc, která je netradiční. Je netradiční a nebylo to tady nikdy a já se těším na to strašně moc. Ono to má jenom 15 minut, už je velká škoda, ale přátelé, podle mě to je úplně top strop. Top strop. Jo, to tady prostě ještě nebylo. Takže, pardon, já se takhle na to posilním, děkujeme. Fuj. Tak přátelé, pojďme na to, prosím. Tak pojď. Good morning. My name is Sandra Hutchins. I'm the sheriff coroner. Tak paní se momentálně, přátelé, představuje, říká si, že to je nějaká Sandra Hutchins a že to je policistka. My samozřejmě zdravíme a přejeme jí vše dobré. Of Orange County. I'm out here to provide you an update of our three escaped inmates. Ano, přátelé, právě jsme se dozvěděli to, že utekli tři vězni. There's a manhunt underway in California and a v Kalifornii, přátelé, probíhalo toho času a nefalšovaná honička toho, jestli vůbec celkově jsou schopní je chytit, protože ano, utekli tři vězni z kalifornské věznice. Beyond really. After three inmates made a daring escape from a maximum security jail. Pozor, přátelé, dokonce utekli z věznice, která má maximální ochranu. Což prosím vás nevzpomíná mě. Já jsem taky kdysi dávno měl ochranu a nebylo to dobrý. Jo, takže takhle. Stávalo se mi to často, že ona chtěla ochranu a mě to moc fungovalo s ochranou. Ale ne moc. Takže prosím vás, doporučuji, pokud máte možnost, tak bez ochrany. Officials say the men may be armed and should be considered extremely dangerous. Ano, přátelé, pozor, ti tři, co utekli, můžou být ozbrojení, přátelé, a samozřejmě není třeba pokoušet se, není třeba je chytnout, protože přátelé jsou agresivní a jsou nasraní, prosím. There is a dramatic new warning about the danger posed by one of the escapees in a Southern California jailbreak. And we turn out of the intense man. Jsou, přátelé, tito tři pánové vpravo, tak ti to utekli z věznice, přátelé. Southern California for three escaped prisoners. The details. Já jsem se chtěl napít, to pak bude určitě v nějakým tom odshotu, jak to mají ty streameři. Já jsem se chtěl napít, já tam měl zátku. Jo, takže prosím vás, když máte zátku být otevřenou, a máte to na pivu, tak se prosím vás nenapijete. Teda ono to jde, ale pak to dopadne špatně. Doporučuji, prosím vás, nepolikat. Are ridiculous. Listen to this. First, investigators say the men slipped behind some beds. Tady, přátelé, vidíte, jakým stylem to mělo být, jakým stylem se oni dokázali vyblíknout z těch pout v vozovkách věznice a jakým stylem se dokázali utíct, respektive prostě opustit věznici, přátelé. Tady vidíme krásně čtyři postele, jedna nahoře, jedna dole, jak z levé, tak i z pravé strany. A vzadu vidíme, dalo by se říct vůbec celkově, takové kukátko. Jo, to kukátko je vidět, že očividně je nějak otevřeno, přátelé. A já jsem taky dneska otevřen. Donatům. And made their way through a hole in a wall. Then you can see that... Jo, tady vidíte, že vlastně oni vytvořili nějakou díru, takhle, podle mě tam
Podle mě tam bylo jen tohle, jo, žádná prostě zeď tam nebyla, bylo tam jen tohleto, vlastně komplet, z níž vlastně tohleto oni, jak tady vidíte, tak byli schopni to nějakým způsobem rozříznout, přátelé. Cut a screen there, and after that, police say the men squirmed their way through the jail's plumbing system. Jo, a oni díky tomu, že se dokázali vtěsnat do tady toho, že byl se hodně hubený, tak vešli do systému, chcete-li, odpadních rour, jo, to znamená, já nevím, od fekálí, přes třeba i, já nevím, ty vole, třeba vodné stočné, třeba přes stupačky. Jo, a museli projít přes pět ochranných místností, částí té věznice, aby dokázali utíct. Tady byly krásně ostatý dráty, z níž vlastně to vpravo, co vidíte, tak jako to není, asi není dobrý. Tady vidíte nějaký, nevím, jestli to jsou nějaký konina, odkoňovaný prostěradlo, tady dvě vidíte vlastně vpravo. A tady vidíte po levé straně, vidíte ostatý dráty a zhruba do půlky a druhá půlka je volná, takže tam se taky museli prosekat. That's how they made it to an unsecured part of this roof. Jo, a díky tomu se oni dokázali vlastně do další části vězince a byli všichni tři, co utekli, tak byli na té střeše. Jo, tady vidíte, že vlastně oni skoňovali. Jo, jo, to je možný, to je možný. To, nebojte se, přátelé, tady šok přijde brzo. Jo, jak vidíte, to jsou tři vlastně pán vlevo, T.U. Jonathan. Jak vidíte, narozen v roce 95, což jako samo o sobě je docela mladěch. A tady, když se podíváte, tak má vraždu. Jo, je tam za vraždu. Ten prostřední pán Duong Bak, tak ten je ročník 72. A má, je tam za pokus o vraždu, tam seděl. A ten pán vpravo, Nair Hussein, tak ten je ročník 78 a je tam, sedí tam za únos a za mučení, jo, což jako taky asi není dvakrát family friendly. Three individuals out there who are very dangerous and I want to tell the public. Jo, samozřejmě jsou velice nebezpeční a presume that they are armed. A jsou ozbrojení, jako vypadá to, že jsou ozbrojení. Three are extremely dangerous felons. Jo, tyto tři jsou extrémně nebezpeční zločinci. Apprehended and brought back into custody. A měli by co nejrychleji být zpátky v kriminále. Orange County cabbie is telling us about his nightmare at the hands of three Orange County jail escapees. I didn't get the word. To se poserete. Na tohle to se schválně zaměřte. Pán říká, to je ten pán, který utek, ten nejstarší. Jo. A říkal, nebo říká, že nedostal odměnu a chce se soudit. Upozorňu, James, ahoj, čau. Nedostal odměnu, prosím vás, a chce se soudit. Ještě jednou, to si někam to napište. Nedostal jsem odměnu, budu se soudit. Jo, to si někam poznamenete, protože přátelé, za chvilku to bude top strop. An Orange County prosecutor is quoted as saying they let Hannibal Lecter out. Jo, jako tady tomu říkají kanibal Lecter, protože má trošku malinko určitý vůbec celkově úchylárny, jo? Takže to je ten vlastně ten a teď se, přátelé, podívejme, co se skutečně stalo. Pojďme se podívat, co se skutečně stalo a garantuju vám, že tohle se nikdy neviděli a asi už nikdy neuvidíte. Jo, a myslím si, že budete z toho jako celkem v šoku. Přátelé, pojďme na to. My name is Adam Hussein Nayiri. A to je ten pán, ten Adam Hussein, to je ten pán, ten vpravo. Jo, jak jsme viděli ty tři, tak to je ten pán vpravo, ročník 78. Už vám musí být divný to, že ten pán namluvil část tady toho videa. A ptáte se, jak je to možný. Jak je to možný, že frajer, který byl odsouzený za mučení a za únos, a namluví část tohohle z toho videa? Jak je to možný? Přátelé, strop.
You know, a lot of people like to credit us with some Houdini escape act all in 8 minutes flat. It's an interesting myth. Three guys sneaking out of a maximum security. Tady vlastně vidíte, jak to skutečně bylo, jo? On říká, že hodně lidí se snaží dát jako nás, jako prostě frajery, jo? Ale přitom to bylo jenom 8 minut strávený uhojbáním kamer, prostě očividně věděli, co dělají, jo. Right after a supposed 5 a.m. count without anyone noticing, setting up a bunch of things and passing through a whole lot. Nikdo nevěděl, upozorňuji, nikdo netušil, že strhli, nikdo. For quite early hours you can hear a pin drop from a mile away. That's just to get to the roof. And get to the edge and cut a big section of a double razor. Teď vlastně, jo, říká, že vlastně museli prostřihnout ten dvojitý ostatej drát. A retractable repellent system, then, I don't know, I guess... A teď uvidíte, jak to udělali. Wool suits made out of jailhouse blankets. To se poserete. Guys repel like 100 feet or so with some sort of string made out of bed sheets. Kind of stuff you read about in comic books. To se poserete. It is true. We did leave that module after count. Jo, tady vidíte vlastně, jak to oni udělali, že vlastně vzali prostěradla, to je velice jednoduchý, vemete prostěradla a čímkoliv ostrým z těch prostěradel uděláte takový, jako třeba když děláte domácí, do prdele, jak se tomu říká, domácí nudle, tak takhle podobně to probíhá. Jo, useknete si x těch provázků a šikovně to prostě svážete. Většinou stačí obyčejný úzel, dvojitej. Jo, a uděláte z toho třeba plácnu, vole, 20-metrovej provaz. Not the one they're claiming, though. I left that mod jo. At least 8 hours earlier, the night before. Took a few hours just to set things up. As far as setup goes... A on jako říká, že 8 hodin... Zhruba 8 hodin předtím, než se do toho pustili, oni už to měli přichystaný. Všechno. Všechno měli přichystaný. Well, we had a duffel bag and a backpack full of stuff. Jo, oni měli připravený dokonce celý baťoch, plný těch věcí, bez nich by se nedokázali prokousat ven. Jo, připravený. Bundles, hundreds of feet of high grade industrial ropes. Practically a toolbox down to... Teď on říká, jo, že ano, měli jsme i prostěradla, ale měli jsme kompletně všechno. Měli jsme provazy, měli jsme připravený normálně na hulváta, jako když třeba dopravujete auto, máte takový ten toolbox, jo, takový tu krabičku, to otevřete a máte tam nářadí, tak to oni všichni měli připravený, ty vole. Jo, měli připravený boty, měli oblečení připravený, to mě všechno připravený, ty vole. A daleko víc. But this was no secret. I mean, they... Jo, a on říkal jako, a to věděl každý, to nebylo žádný tajemství, že to mě připravený. It's within hours afterwards. Jo, to hodiny předtím to takhle měli připravený a vědělo to x lidí, vole. Why they still chose to stay with the string story. Jo, a on jako nechápe, proč jako média, respektive policie, když věděla tady to a ví to, proč neustále prostě mlžila a říkala, že oni potřebovali k tomu se prokousat XP-čovinama, přitom oni měli všechno připravené minimálně 8 hodin dopředu, vole. Jo, provazy měli připravený, oblečení, boty, všechno, peníze. Jo, tady to vidíte vlastně, že oni, ať nevím, vole, zhruba, já nevím, 2 metry zleva, tak se normálně prošmykali. A k tomu fakt potřebujete rozhodně něco ostrýho. No. They even try to blame an innocent person initially. Tak přátelé, a teď se dívejte. To jsou, prosím vás, ano, to je věznice. Tak. Čete, který jste tu nechvíli hodně mrtvej. Já se ptám, jestli víte, kdo je tento pán? Ne, v klidu. Já jako, jo, já chápu, že jste mrtvý, protože je covid krize, jo, dneska. Ale...
Ale jak je to možný? Jak je to možný, že to je on? Vypravěč. Pán, který s nima zdrhnul, ten třetí, ročník 78. Jak je to možný? Enduk, ahoj, čau, víte, ahoj, čau. Novinář. Jak je to možný? To znamená, že tam má mobil. Že tam má telefon. V kriminále. Ve věznici s maximální ostrahou ve Spojených státech v Kalifornii. Tady. Teď mluv. Teď píš. Teď píš. Normálně se tam chodí frajer ve věznici s maximální ostrahou. Si tam chodí s telefonem. Petr už nebyl. Nebyl. Teď mluv. Píš, vole, teď píš, teď máte psát. Nepotřebuje komentář. Nepotřebuje komentář. Nepotřebuje komentář. Nepotřebuje jako... Teď mluv. Teď mluv. Ne, teretke není, to se fakt stalo. Tohle se fakt stalo, zpátky 3 nebo 4 roky. Tohle se fakt stalo. To jako to není žádný prank, vole, nebo to, jako tohle je real. Tohle se fakt stalo. Jako nedělám si prdel, s tou jmenem, jestli to potom vygooglete, ty vole. Jako fakt? Ty vole. To byte si to představit. Vy utíkáte z maximální věznice. Z věznice, která má maximální ostrahu ve státě Kalifornie. To je jeden z nejpřísnějších států, co týká prostě, vole, vězení. Když vynechám Texas. Hodně špatný. A vy si normálně natočíte, jak zdrháte z kriminálu. Ze Supermaxu, vole, z věznice, s maximální ostrahou. To je normálně v píči. To je normálně v píči. Tady vlastně vidíte ty roury, jo. Jo, tady vidíte takovou sračku. Na telefonu. Jo, tady vidíte, jak řešili ty prostěradla. Jo, normálně hlubáta. Jo, normálně. A už mají svoje věci. Už mají svoje věci. Už nemají vězenský mundur, more. Jo, tady to krásně vidíte. Jak to udělali, jo. To znamená, řeknu to velice jednoduše. Oni vylezli a normálně, já to ukážu tady. Frajer si dal nohu sem a druhou nohu si dal sem. Jo? A byl tady. Tady udělal to samý. Jo? Tady to vlastně, to druhý prostěradlo měli kdyby náhodou třeba, nedej bože spadnul. Jo? Ale vlastně důležitý bylo tady to prostěradlo. Jo, pak začal vlastně se dostat sem a skočit sem, vole. Protože tady, tam už byla volná cesta. Tetnu.
A normálně... Ty vole. Tohle se fakt stalo. To není žádný pěnk, to není žádný, vole, datel, vole, welder, nebo nějaký ty košťatá český, vole. Tohle, to je real. To, jako, nedělám si prdel, to je real. Lidi, to, jako, tohle se fakt stalo. Jo. To je prostě, halo. Jako bez prdele. No, právě si tam ještě hodí fotku. To je zabiják. Dobře, píči, vole. Já už jsem nahoře, už jsem nahoře. Intelektuálus. A teď se jdu, jak je ten život jednoduchý, vole. Normálně na hlubáta. Tetnův. Tohle to právě jsem přemýšlel, co by tady to mohlo být, jo. A jako bohužel jsem k žádnému závěru nedošel. Jo. Nevím, jako upřímně nevím. Jestli to byl nějaký přístroj, který, nevím. Fakt nevím, jako co tohle to je. A jako konkrétně ve videu. Já jsem jako tam psal i jako komentář a nějak mě na to nikdo neodpověděl. Tak netuším, co by to mohlo být tohle. A jo, dopadlo, ale já jsem to vlastně psal v češtině, tak to tak možná opravdu jo. Věták myslíš? Já fakt, jako asi jo, hele, já fakt nevím, no, netuším. A už jsou nahoře, už jsou na tý střeše. Tancuj si, jo, OK. A teď si tancujte, košťata. Jo, tady vidíte ty dráty osnatý. Normálně jsou na střeše. You know, we were so grateful he decided... Fotky na to, ty vole, na Instač. To help us, this man is truly a hero. I wonder if people will ever realize what I'm talking about. He's just a really compassionate person. Popisuje toho staršího pána, že to je jako, že pro něj je to hrdina. No harm to anyone, to other... Že nechtěl nikdy nikomu ublížit, ten je starší z nich, z těch třech. When things fall apart, you just never know. A to je pravda, no, že prostě občas se ty věci, a asi to známe všichni ze života, nepodaří tak, jak bychom chtěli prostě, takže... Never know what a really intense situation jako, can do tam, to je, jako, je to, jako, něco na tom je, jako nikdy nevíš, jak budeš reagovat nějaký situaci, která pro tebe bude extrémně zatěžová, po psychické stránce, po fyzické. Někdo třeba do tebe strčí, dá ti pěstí a teď jako nikdy nevíš, jak budeš, prostě, jo, záleží na dané situaci, jako budeš mít náhadu, vole, po té pěstě obce do chciftu. A prostě, jo, takže... His presence kept a loose cannon from acting out, for most jo, part. A to je vlastně ten nejmladší vpravo a ten nejstarší s nima, no. He just radiated this calm, fatherly presence. Jo, on právě říkal, že díky tomu jeho chování, že on byl v klidu a že prostě se choval racionálně, tak i díky tomu se jim to podařilo uskutečnit, jo, ten útěk. And then communicate with them and... Všichni tři do životí. I don't know. Za ty to. Oh, what happened? Jo, všichni tři mají to životí, takže vlastně oni nic neriskují, oni nic neriskují. I don't want to speculate, it would take away from the purity I experienced in him and that wouldn't be right. I wish I could help him more. Jo, on říká, kež by se mu mohl víc pomoct, no. I just didn't have 180 grand at the moment. Jo, vůbec nevím teda na co, ale teď mluví o tom, že tento pán potřeboval 180 tisíc dolarů. Nevím na co, jo, netuším. I still think Mr. Ma is most amazing person ever. On říká, myslím si, že tento pán je prostě jako nejlepší člověk, kterého jsem v životě potkal. Red light, já si myslím, že to je asi jasný. Buď jsou mrtví, nebo živí. Buď jsou na svobodě, nebo v kriminále zpátky.
jako bomba, ty vole. Jako... Za mě frajeři, vole. To jako hoši, vole, to je strop, ty vole. Ty vole. Já vám potom ukážu to video, jako ukážu vám ten kanál, jo, abyste viděli to video, jak se to jo, jako jak to vypadá. Tam jsou i komentáře, takže this kid shouldn't even be in jail. Jo, teď říká, tenhle ten klučina neměl být ani v kriminále. To je ten nejmladší z nich. How in the world can you put him in prison for life? Jo, jak do prdele můžete tady toho klučinu dát do vězení na do konce života? Tragedy he didn't even physically do himself and jo. They know that. Za tragédii, kterou vlastně on ani neudělal. What jo, does a 14-year-old know anyway? 14 let! Anyway. On ho dal do kriminálu, když mu bylo 14 roku. Ve 14 letech dostal do životí. Ve 14 letech dostal do životí. Think about it, please. Ty vole. What does a 14-year-old know? Co 14-letý člověk ví o životě, more? U nás není 14-letý frácek ani trestně zodpovědný. Vy když uděláte El Paso, někoho podřídíte ve 14 letech, tak nejste trestně zodpovědný. Nejste. Prostě nejste. Pojďte maximálně do pasťáku, jo? A 18 letech, když z toho pasťáku vyjdete, protože musíte, to je sám 7 do 18 let, tak máte čistý trestní rejstřík, jste absolutně neposkvrněnej. I kdybyste zabíjel, vole, 15 lidí, vole, na nás, vole. Janíčko, čau. No. For the past year and a half, 18 months, they've kept him in the hole. 18, posledních rok a půl, co on byl v kriminále, tak strávil přátelé v tom, v díře, vole, na díře, jo. Na díře, to je, pokud nevíte, co je díra, tak to je místnost, kam jako moc jako nejde světlo. A třeba u nás tady, v naší republice máme taky díru, kde od 6 do 6, od 6 od rána do 6 do večera nemůžete sedět whatever prostě na posteli, ta postel je připoutaná, vole, k tomu, ke zdi a máte po píči. Ale ve Spojených státech je díra daleko horší. Yes, the hole. No. A ghostly silent concrete shoebox designed for a maximum a couple of weeks of punishment only. Can you imagine? Jo, jako stát Kalifornie jasně říká, že díra by měla být na několik týdnů, max. On tam byl rok a půl. Vemte si, že tolik zhruba plus minus, co jsem já seděl, tak on strávil na díře, ty vole. Is this happening in your first world country, America? To je šílený. They don't even do this in Guantanamo Bay. Jo, říká, to ani nedělají v Guantanamo tady to, co dělají, vole, ve státech, ty vole. Still in Disney Town's dungeon right now. Jo, že prostě ten klučina, vole... Co ve 14 letech víte o životě, ty vole? Right. He's sensitive. He's silly as hell and super down to earth. Ty vole. I bet he'd be in pre-med or some engineering school. Strašný. Right now. No, on říká, jako, ty by měl být spíš jako na nějaký škole, vole, vysoký, a ne sedět na díře, vole, jo. We're breaking news right now on that story, the escaped inmate. Tak. Look at this, only on 9. A jak vidíte, tak toho nejstaršího momentálně přebírají policajti a jde na vazbu, respektive do kriminálu, je prostě omezený na svobodě. A já se vás ptám, schválně se vás ptám, donatři, čumilové, patroniáci, jestli víte, jak ho chytli, a pokud víte jak, tak proč? Odkazuju se na to, upozorňuju, co zaznělo před asi 15 minutama. Jak jsem vám říkal, abyste si to někam napsali. To se poserete. To je největší strop. Strojaři, seš blízko. Jseš jako hodně blízko. Jsi blízko hodně. To se poserete. Já nevím, jestli tady jste už byli, nebo nebyli, ale... Ne, Teradke, vůbec. Zaznělo to, já jsem to říkal několikrát, abyste si poznamenali, že... Jak jim to říct slušně? Budu se s nima soudit, za to, že jsem nedostal odměnu.
On potřeboval být, on potřeboval mít 180 tisíc dolarů, nevím k čemu. A odměna na něj byla 200 tisíc dolarů. Tak se vydal. Zavolal na policajty a udal se. Protože čekal, že dostane odměnu. A věřte nebo ne, ty skurvený Amiši mu tu odměnu zatím ještě nedali. Teď mluv. Vemte si, že máte do životí, bez možností propuštění podmínky. Prostě není tam nic, není tam, there is no chance at all, jo? Máte life sentence without possibility of parole. Není tam nic. Prostě nemáte světlo na konci tunelu, máte jenom tunel. Máte jenom tunel. A plácnu třeba potřebujete pro rodinu, nevím, prostě whatever. A vy potřebujete 180 tisíc dolarů a neřešte proč, ale ty peníze potřebujete. Tak vy utečete společně s dalšíma dvouma jenom proto, abyste se za několik málo hodin udal. Teď píš. A tohle je přesně ono, co mě nejvíce. Protože když tady komentuju totální sračky, tak mám třeba už teď, vole, na Donate Baru, vole, dvojku. A když komentuju něco, co tady, a podle mě to tady zajímá hodně lidí, tak nic. A vy se mě potom ptáte, na Instagramu, tady jednou, kdekoliv, proč nekomentuju víc takových věcí. Protože z toho nemám peníze, mimochodem. To je v píči. This is Buck. The first man in history to try to collect reward money on himself. První člověk v historii, který se pokusil a odměnu, která na něj byla vypsaná, vybrat. Na vládě. Na policajtech. Normálně dorazil na hulváta, vole, a udal se sám. Dobrý den, vy hledáte blá, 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 to jsem já. Vzhledem k tomu, že máte odměnu 200k, tak si... Mama, take this badge. Pardon. Já coming up to you, to zabiják, vole. Jo, tady vlastně vidíte tu odměnu. Tady vidíte ty odměny, vole. Jo, jak už tam mají toho prostředního daného, že to ne. Že už je chytnutý, vole. 200 tisíc dolarů, vole. Za každýho. To je strop, ty vole. Komisář. Buck and his idea turn themselves in. This captain gets real excited, takes the podium. Jo, on říká, zase se bere do huby tady toho člověka, protože, já vám to řeknu ve chlosti, protože teď vám bude mluvit hodně anglicky. Řeknu to ve zkratce, jo. A tento pán mlžil. Policie to dokázala, společně jsme to zvládli, používejte roušky všude, jo. Takový ten jako typický člověk, který není schopný přiznat, že byl vojebaný třema lidma, kteří byli odsouzeni na doživotí. Z níž jednomu klučinovi, který absolutně neměl ponětí, která by je, bylo v době, kdy ho chytli a odsoudili 14 roku, dalšímu pánovi bylo tak 70, nebo aby nekecal 60, už přece nevím, jak je tam ročník, a tomu jakoby lídrovi, a bylo nějaký kolik, 77 tam bylo, 8, takže nějakých 40 plus minus tehdy. Directly addressing the remaining two fugitives. To je v prděli. Starts taunting and giving out ultimatums. Jo, teď on říká, jako, že not the slightest clue, začal prostě jako dávat ultimáta, jako jo, že mě chytneme a vole, dáme to. Feeling desperate, feeling hunted down, such powerful, reckless words. Jo, on jako, on totiž, vividly remember, you'd understand if you saw too. Já to mám takhle slumím. On totiž, on je líčil veřejnosti jako zabijáky, násilníky, mrtky, jo? A nyní uvidíte, jo, protože to bylo celostátní průser. A nyní uvidíte, jo, jaký to je v realitě, jak se oni chovali v realitě. Protože on říká, oni vás budou chtít zabít a mučit vás. Jsou to kriminálníci, těžký zločinci, na doživotí, nemají co ztratit. Prostě v prdeli. A nyní uvidíte, jak to fakt probíhalo. Jo, jak oni vraždili v Kalifornii 50 lidí, vole, naraz.
samopalama. To se poserete, vole. To se poserete, vole. Jo, a samozřejmě dostal za to, že chytnul toho Číňana, tak dostal ho povýšili, protože to dokázal. Jo? Přitom fakt je ten, že ten Číňan, ten pán, ten nejstarší, se nedoznal, ale se přiznal k tomu, ano, jsem to já, chci jít zpátky, ale dejte mi těch 200k, tak se přiznal, buď, abych nekecal, buď jim zavolal, anebo přímo došel do nejbližší policejní stanice a tam, vole, se udal. Jo, ale on to vylíčil tak, že my jsme ho chytli, my jsme ti králové, vole, my jsme ti, jo, my jsme tady, nám nikdo neud... Takový ty keci, vole, sračky, vole. No a teď piš, vole. Vraždy. El Pasa. Vraždy. Takhle se jede, bomby. Frajer se vyfotí, na Instagram si to dá, normálně fotku, kde nahoře vidíte dvě ulice, ty vole. Takže naprosto jednoduše je šlo dohledat. Petnu. Net. Just saying, this is the craziest thing ever. A tady oni byli. Tady oni byli. Tady oni byli. Jo, to je ono. Kalifornii ne, Texasu jo. Jo, ano, skutečně nikoho nezabijíme. Nikoho neunášíme. Jenom si užíváme prostě svobodu. To je všechno. To je naše ubytování tady, to je náš domov tohle. Water. Mám vodu, základní věci, máme tady banány, máme tady trávu. Banouka, ho čau. Máme tady, vole, metamfetamin, krek, vole. A užíváme si to. Takhle to vypadá, brálu. To jsou ty vrazy. Special Friday night. No, tady you know, we cost the taxpayers a lot of money. People work hard to earn. Jo, stáli jsme hodně peněz daňových poplatníků, jo. Living. More than that, we scared the hell out of people and caused a lot of anxiety and fear. Viděli jsme spoustu lidí, způsobili jsme hodně strachu. I can't. I don't know any club tie velvety words to express this. But I do know, with every ounce of my being, I absolutely feel terrible for every single person who was affected because of us. Cítím se strašně, jenom když si uvědomím, kolik lidí díky tomu, že jsme utekli, muselo jakkoliv trpět psychicky a tak. Ale pozor, díky tomu, jak nás policie, ale to, jak nás policie v jádru pudla dokázala, jako víš, jako v těch médiích, vole, očerňovat, jo. A little less than honest, to put it lightly, people have no clue what these guys are capable of. They said jo, promiň, dobře, já jsem, ty vole, jo, bože, no, to je ono, už je to ono. Prosím vás, ještě v rychlosti, než jako pojeme dál, ono už tady toho moc není, ale ještě než pojeme dál, prosím vás, tak bych tady rád se vyjádřil k něčemu. Psal mě Beber a napsal mě, cituji. Milý Pavle, což mi uchodem je k zamyšlení, prosím tě, potřebuješ tam dát cokoliv, když vyjdeš, vole, nebo když jdeš sisince najíst, jdeš dát, nebo jdeš na záchod. Nějakou ceduli, abychom my věděli, že se něco děje, třeba plácnu. Jdu si odskočit. Jdu zvracet, jo. Prosím tě, pokud to tam dáš do dneška, to je do 22.10.2020, do 21. hodiny, pozor, dostaneš ode mě litr.
Tak jako já jsem svůj, jako já jsem to dodržel, jo, takže já jsem to dodržel, jo, já mám prostě rád, když je jako jasno, jo, když jeden něco navrhne, já nemám problém, jo, prostě já, hele, proč ne, já jsem dneska nelenil a nejen, že jsem dneska udělal 10 nových donatů, ale přátelé, dokonce jsem dal i tohle z toho, takže si myslím, že takže, hele, já jsem to dodržel, jo, dohoda je dohoda, já mám rád jasno, já od jistý doby, co jsem seděl, tak mám rád věci na rovinu, jo, mám rád prostě řád, disciplínu a mám rád to prostě, když mě nikdo nepodělá, jo, takže, jo, já jsem to, mám tady 90 lidí plus, jo, já jsem to dodržel, já, hele, jo, já ano, prosím. There's sights on you. Someone asked me as a joke once. Jo, takže, do you know what's the difference between Orange County law enforcement and the Boy Scouts? Takže well, abyste pochopili, oni chtěli strávit plácnu 48 hodin, chtěli strávit venku. A pak se dobrovolně vydali zpátky věznici, vole. Tetnu. Protože právě jsem hodila spousta věcí, stejně by je dopadly, tak nebo tak. A normálně po těch dvou dnech, co byli na svobodě, se dobrovolně vydali a věznici. Ale pozor, s tím, že chtěli taky každej 200k, jo? A taky se budou soudit, protože se opět, jako ten starý pán, tak opět tito dva se vydali, přátelé, dopravovně a policii, ale přátelé s tím, pozor, že každý chce 200k, aby pomohl tomu staroušovi, Tetnu. Tetnu. Teď celý. You. End of the story. Really? Tohle se fakt stalo. The police. Tohle se fakt stalo. Think for yourself. Question authority. Think for yourself. Tohle se fakt stalo. Question authority. Sluňčkáři, víte, ahoj, čau, přeju ti krásný večer, děkuji ti moc za follow, vítej. Prosím vás, video se jmenuje takto. Jo? Toto je, prosím vás, video. Jo? Takže, pokud byste měli zájem, když se na to podívejte znova, je tady, vydržte, tam asi takhle, abyste to viděli, že jo? Takhle asi. Jo, takhle to dám. Orange County Jail Escape, actual escape footage. Jo, je to starý dva dny. Doporučuju to vidět, pokud máte chuť čas a po streamu, whatever. Tak jo, já jsem tady napsal, vole, že respekt, vole, jo, Česká republika, že prosím vás, za mě dobrý, jo, takže Sluníčkáři tedy, já uvidíme, přátelé, držme palce Sluníčkáři, pokud dá donate, Sluníčkáři vstupní donate a ne follow, ale saba, děkujeme.